Tak a já vás zdravím u dalšího dílu po dlouhé pauze. Děkuji všem za ty kladný komentáře a za to, že jsem lepší než Ježíšek, tam někdo dokonce psal. To zase nepřehánějte, Ježíšek je nejlepší. Rozhodně youtuberský Ježíšek. Chtěl jsem ještě jmenovitě poděkovat. Tomáš Setlík mi tam dával nějaký rady, takže děkuju. A potom, abych to přečet správně, Arny Flak, ten mi tady psal, že mám jít do zelena. A pozor, vofafrně na vlky, že chodí skrz zeď. Takže taky děkuju. Do zelena se teda vypravíme. Ale přemýšlím teďka, jak to udělat. No. Já si myslím, že stejně půjdu do těch soborů. A ze soborů potom do zelena. Nic nezbývá nám, než dát play a mrknout se. Rozjedeme to na plný cecky. Ještě s tím, že jsem bez věcí, tak se naseru. Ne, vypadá to dobře. V konci mám i tu bouchačku. Tak se uklid. Teda zkusíme ještě polutit. Tak jsem na tom jídlo dobrý zatím. Jsem si nabugoval jabka, tak je to dobrý. Je to, není to žádná prdel to přežít jako tebe, já vůbec už to neumím, no. Až mě tady vybombí na exekutoru a zjistí, že tady hraju zase. Až mě tady smažou nebo něco, tak budeme hrát jinam na nějaký evropský, to jsou prášky, tyhle vitamíny, vole. Takže já to radši nebudu. I když si pamatuju, že jsme začínali hrát s Mortem, tak jsme to do sebe sypali, ty vole. Co je velkým, je to nějaká baterka či co? Řebiky. Nevím, jestli víte, jak se buguje jabka, ale to už tak ukážu později, to asi víte. Ale to není moc survival, to je jasný. Tamhle ten vysílač je dokonce i, myslím, že to je on, my jsme na něm totiž byli, když jsme byli na výletě. On není úplně přesně tady na tom místě, ale je na hodně podobným. Je tam, ale úplně nebyli jsme na něm, byli jsme u něj. Myslím si, že jsem řekl na něm, to je píčovina, ono to je ohraničený a my jsme tam samozřejmě nalezli, i když byly takový nápady, jakože tam lezem. Ale nakonec jsme tam nešli. Tak jo, nezbývá než teda teďka tady chvilku běžet. Já vůbec nevím, co bych říkal, takže já to střihnu a až budu zase poblíž novýho souboru, tak se vám ozvu, pravděpodobně, já si taky musím zkontrolovat hlas, můj teplušskej a tak dále. Já mám bonbon v hubě. Našel jsem automobil, který byl nepojízdnej samozřejmě teda. Luxus. Ani motor nejde zapnout. No. Tak vystoupím a umřu. No a napadlo mě, jestli už máte zabalený dárky. Někdy to budu vydávat, to už bude chvilku před Vánocema. A to budu dneska balit, protože mám to teda připravený, ale dlouho jsem se nemohl odhodlat k tomu, abych to zabalil. Takže by mě zajímalo, jak jste na tom vy. Zkusíme teda dělat ještě takový online dejníček. Já nevím, jestli možná založím jako nějakou webku. Zbytečný, na Facebooku to udělám. Tam budou úkoly prostě. Ohřát si to maso. Prostě pak check, že jo, hotovo. Dojít do zelena, check. Prostě a ty úkoly by se měly asi stěžovat, že jo. Zabít člověka, check prostě, nebo já nevím, nezabít člověka. Já jsem psal, že bych chtěl PvE. Ale tak jste mi tam psal, že mi dlouho nevydržíte, jasný, ale já se hlavně do nikoho netrefím, ty vole. Já jsem to nehrál jak dlouho. A jediný, co jsem hrál, byl PUBGčko. A ten Tarkov jsem teďka zkoušel, jako. Ale... Ty vole. Come on.
Není šance, jako. Ale až někoho vidím, tak se rozbrečím a pak dám F11, vole, a střelím sám sebe, vole, tak maximálně. Neběhejte po silnici nikdy. Ne, já už fakt nevím, já se musím držet teďka takových těch tam už přednou jako ta skládka a někde tam dole bude nový sobor. Takže v pohodě, co to běží dobře, já jsem přeinstaloval i okna. Ještě je zdarma do konce prosince. Upgrade na Windows 10 ze sedmiček. Takže kdo nemá, tak ještě se odhodlejte a přeinstalujte si okna. Protože si myslím, že se to vyplatí. Sice sedmičky byly asi nejlepší, ale bohužel jsme tlačeni do desítek uměle. Takže nám nic jiného nezbývá. Tak už jsme u novým soboru. Já tady mám ty bombony, furt to musím žrát, ty vole. Strašně dobrý jsou, nějaký čokoládový, tyhle obal jsem vyhodil, protože to mě nezajímá, ale ty bombonky jsou dobrý. Což je budu veškerou hubou. Když vám řeknu příběh. On si vzpomněl, někdo mi tam nadával, že jsem idiot. Že kdybych rozkuchal slepici, její střeva, tak mám pro vás hned. Což jsem nevěděl, že slepice dává pro vás. Co je? Už je mrtvá. Dobrý bonbon. Takže já to jdu zkusit. Kde je ten nůž, ty vole? Bože. Ty vole, vidíte, jak to hraju? Je prostě strašný, ty vole, roste to. Tak. Pěkná díra do hlavy. Ty vole, jako jsem nevěděl, že slepice dává to. Pro vás. Vnitřnosti. Jo. Tak to není pro vás. A vnitřnosti mi jako úplně nařezat nejdou. Tak háček jako dobrý, ale háček já jsem nechtěl. Takže buď to něco dělám blbě, kámo, nebo... Provised hook, to je hák, vole, takže... To já jsem určitě nechtěl, já jsem chtěl provaz. To právě bylo divný, že by ze slepice byl provaz, ale možná, že to ještě dělám blbě. Tak než tak opravte, jo, protože ten člověk pravděpodobně, co mi tam psal, že to... Když jsem to udělal, tak to hraje víc než já teďka určitě, takže jsem mi snažil poradit dobře, ale nějako mi to nejde. Kurva, co to bylo zvuk. Mluvení do hry mi snad bude fungovat. Prohrávat oblečení. Raincoat. Tu vole bylo kláva. Ty vole, ty otoč nějak rychle. Já chci, aby se stal na ksicht, ty vole. To je debil. A to jako nesmí mít klobouček nebo co? Javno! To je dobrý vlastně. To jsem za frajera, ty vole, teďka. Každopádně tady v tom oblečení nic není. Jestli se to neprohledává ještě nějak jinak, vole. Tady systematicky proběhnu úplně celý nový soubor prostě, ty vole. Nebo nesystematicky? Na policejní stanici. Jako ale ty vole, nebugovala ty jabka, tak už jsem mrtvej prostě. Máme zombíček. To je ty vole žádná sranda, teďka místa bych se ty vole, mě svědí nos. Místa bych se koukal do baráku, jestli tam můžu jak se drbu na ksichtě, ty vole. Já chci plný, nebudu vědět jak, ty vole. Já budu friendly, já nebudu takový ten malý John jako předtím, mě jsem všechny zabíjel. Já budu friendly, aspoň chvilku. Typicky please, please, I beg you, don't kill me. Vole zombíčci. No pistoli jsem nechtěl, pš, to nemůžeš John, ty vole. Jež normální. Jo vole, to je zombu. Jo dobře.
Ty pičo, vole, tak to jestli sekáte takhle kuci, ty vole. Už krvácím. Ty pičo. Jsou dobře na drogách, kuci. Opravdu potřeba ten oheň. Pistol flashlight, to už tam mám. Ještě by pro mě vůbec zajímavý ten roleplay server, ale super, jako nechci vymýšlet. Ale pokud když umřu, ale nový příběh, ty vole. Kromě bonbonku. Já těm našel nic moc. Já byl ten zombie, který se tam modlí, ty vole. Aby už konečně skončil apokalypsa, aby byl zase normální, ty vole. To máš, vole, ze soboru. Slyšej ty zombíci, nebo ne? A já zkusím jít takhle. Při posraně. A. Vodička. Já jsem měl i flašku, ale... Co tam leží, ty vole, klíč? Já hlavně, když si takhle ostrouhám ten klacek. Sharpen a stick. Tak to pak na to budu určitě moc nabodnout, ne? Takhle. Čo, jsem nechtěl, vole, brát nějaký klíč vymrdaný. Chlasči, chlasči. Žeš, byl zvuk. Ještě jsem si koupil Shadow of War a ještě plánuju Horizon Zero Dawn. Ale to je na PSK, takže to určitě natáčet nebudu a ten Shadow of War neumím, takže pičem se lek. Takže ten taky nebudu natáčet. Už jste něčo mít jenom na Daisy, takže ty vole pro vás je ty vole takový házení perly, vole, sviním, ty vole, protože to vždycky snažím, vole. Dělat nějaký video nebo z PUBGčka. Vás to vůbec, ale vůbec nezajímá, ty vole. What, what, what? Huh? Huh? Oh. Ty vole, jak to budu střílet až do halu, já doufám, že mi nechají přebít, vole, teď co budou po mě střílet. Kurva, jsem si tady udělal bordel, že tady nemůžu mít ani ruku na stole. Určitě, Johne. Tak přesně takhle se neběhá. Skoč přes roh. Dobře, frajer. Pojď, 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 cení se. A pojď zase full sprint, ty vole, co to? Co to je tak zhruba tohle z toho? Mhm. Ty vole, z čeho to vede? No, kde to je? Ha. O bože, následuj světlo. Se musím fotit. Ale to je hrozný zvuk, kurva. To je bomba. Cause this is Daisy. No, no, co byste chtěli, ty vole. Ale nedávno jsem o tom přemýšlel, já jsem to hrozně hejtil Daisy. Teďka nedávno. O, oh, pičo. Dobře. Zahodím škorpíka, ty vole. Beru MP5-ku. Já jsem to nedávno hrozně hejtil, ale na druhou stranu, ty vole. Je to nejlíp utracených, jakých 20 euro nebo kolik to stálo v mém životě, protože žádná jiná hra mě tak dlouho nebavila.
jako to Daisy. To se jako o tom ani potom. Aha, já mám tady fašku, čo jsem kretén. Tady to vyhodím. To ještě o jedno místo mi to nevychází, ne? Dobrý. Zase je budu brát. Flašku si naplním až potom. Tady navíc je taky někde. Tento non pumpa. No takže Daisy opravdu stála za to. A mě napadla taková věc. Co bychom zkusili prostě, já nevím kolik z vás to hraje, ale že to všichni, vy co to nenávidíte a prostě přišli jste to hejtit to video, tak to aspoň zapněte, že bychom udělali nějaký takový den světový ty Daisy. To byla zvuky, kurva. Asi ne světovej, ale malej John Day, vole. Že byste prostě to zkusili, no. Já taky jsem to zkusil, jsem z toho docela překopený, musíte na to mít klid. Jo, nejde to po dlouhý době to hrát s kámošima, který vole, ty máš gunu, vole, pojď, vole, pičo, vole. Ne, prostě v klidu si to hrát. Jasný, rozumíte, vole. Tak to bychom mohli, a ten den si určíme na vydání tady toho videa. Ne, den po tom videu. Já to zkusím vydat to video do 20. A vy 21. To všichni aspoň na chvilku zapnete, vy co to hejtíte. To byste mohli, ne? Zkusíme to trochu zachránit, protože ty vole nadávat to umí každý, vole, kritizovat. To umí každá píča. Ale dělat něco. Já vím, že to je těžký s těma kokotama, jako ty bohemce jsou to sráčové, ty vole. Prostě mrdají na to. Když si pojáme na armu, to začala ještě hůř, než bylo Daisy, já si to pamatuju, protože jsem jim to komentoval na Facebooku, jsou to kokoti, jak může být Daisy lepší než arma. Kde je dneska arma? Ta arma je prostě úplně někde jinde, jo. Oni udělají DLCčko za prachy, jasně. To tady nejde. To je jasný, nebo nejde. Neměli by to tady dělat. Ale... Takže jako díky tomu oni mají samozřejmě prachy, no, ale ta arma prostě, ty vole, ta byla... Jakoby... Ta nebyla vůbec stabilní, ne? Tohle to bylo horší než to Daisy na začátku. A pak se to normálně také, jako když přetočíte tyhle malý kotě, vole, na záda, vole, jak se také přetočilo a Daisy najednou byla na těch zádech, vole, a arma byla na nohách, vole, a už prostě utíkala, vole, a tomu Daisy utekla úplně nehorázně, nesrovnatelně. Arma je úplně jinde. Takže to je jasný, že to spoustu z vás odradí, no. Mě by to taky sralo. Ale já jsem tady od toho, vole, já jsem patriot, vole, Daisy, vole, kurva. Já se na to nemůžu vysrat. Mi to došlo, vole, trvalo mi to, ale došlo mi to, ty vole. My to společně, vole, společně to vytáhneme z hoven, vole, tu hru. To já vám říkám, vole. A já jsem rád, že tam to má asi, tyjo, přes to zhlednutí, což já jsem hrozně moc rád. To je úplná bomba. Vy jste mi udělali velikou radost. A já mám prostě pak chuť natáčet, no a ještě když mi tam komentujete, prostě ty vole, úplně teplá bombice, co tady to bude to spravit, asi ne, co, oni tady ty většinou, ty nejdou, damaged. Našli jsme TTSKO, Kelhoty, Kelhoty, hele, však TTSKO, kde jsem kretén a nekoukal jsem. Takže to je tohle, co to si nechová. Kurva, kdyby to šlo nějak rychlejc. Ale já si to vezmu, nevím co to je úplně, ale... Ty vole, nazdár. Já se musím vyfotit, já si to musím vyfotit. Že jsem to zvládnul, ale ještě jako helmičku. Já sice hraju bez helmy, vždycky jsem můj tým do toho nutil. A nej tady to, ty vole, ne. Jo, ty pičo. Já jsem si sestavil zbraně. Je to všechno autentický, jako já vám říkám, že já prostě tady nemám nic připraveného, ani tady s nikým nehraju, nemusíte mi to věřit. Já taky většinou to lidem nevěřím, že to mají autentický ty jejich videa. Ale podívejte se, já tady chodím, vole, tam někdo bude ležet někde, já jsem mrtvej. Prostě opravdu já to hraju jak největší lempl, ty vole. Combat boots, kde jsou se boty? Tady, chci combat boots, vole. Vyšel do kombatu. Handguard. I don't need that. A to jsou taky, počkej, to taky střílí 9 mm, ne vlastně. Kštan, vole. No ty pičo, what? Tak jak je to dlouho, co jsem o tom mluvil.
A prostě ta hra mi spadne na nějaký bad module, ty vole, no tak kurva, ty vole, proč? Doufám, že ještě budu mít smazanou postavu, ty vole. Takže bych to měl mít za 30 minimálně. Ne, za 30 ne, to by bylo špatný, vlastně bych to měl za 30. Tak co se stane, ty vole, to jsem zvědavej, vole. Pičova, žiju. Jsem ve stanu, ale vlastně v něm nejsem. Aha, nepřišly žádné zprávy. Ty píčo. To mě poser, vole. Nic, chvilku počkáme. Co jsem chtěl říct, je to, že kdyby si se na někdo chtěl zahrát, nebo tak mě určitě kontaktujte buď to na YouTube, tam se pak spojíme přes Steam, nebo na Facebooku, ale tam já moc nechodím, já si to ještě musím nainstalovat na mobil, protože to je ten můj super nový, který mobil umí zdvojit aplikace. Takže já si to musím doinstalovat. Takže jednou jste jistě, nebo přímo na Steamu, když ho víte, ten Steam, tak mě neváhejte kontaktovat, ale je to v ranních hodinách, to vás upozorňuju, je to prostě prostě brzo ráno, jo, ne, brzo ráno znamená 6. Takže to, abyste s tím byli seznámeni. No, to mě jenom tak napadlo, kdyby si někdo chtěl zahrát, pokecat, prostě, abych měl trochu zajímavější ty videa. Nevím, co víc říct. Tak, my jsme zase ve hře. Teď už máme i stan. Co já jsem to chtěl? Já jsem chtěl tohle. Když mi tady ten kaštan, vole, schodil tu hru. Já jsem si myslel, což si teda určitě myslím dobře, podle mě. 9 mm damaged. Já jsem měl ještě. To nevadí, je to tam, vole. Tak. Ty vole, já vám říkám, že bych se tady z toho na nikoho netrefil. Já si musím zkusit vystřelit potom. To bude trapas, vole. Protože já to prostě nedám, jako. Já jsem tak dlouho nestřílel. Že si myslím, že prostě opravdu netrefím ani 100 dolů, ty vole, dáme tu zrzavělou. A jestli jo, tak vyhulím celý zásobník do někoho, ty vole, no. Bude to trapas. Takže se na to připravte. A jestli ještě budu mít bombónek v hubě u toho. Tak bombónek kolem mě zadusí. Pristýnová jacket, to si vezmu, ale to nebudu nechávat, že jo. Do giše. Vole, tady to TTS je úplný ráj, ty vole. Tohle chce, mi to zabilo. Nic, tady ty vole, zkusím teda střelit nějakého zombu. Někde za městem kousek. Napitý jsme, že se nejsme, vole. Já si myslím, že teď, když vystřelím ve městě, tak se strhne hrozný peklo. Pečovala se bojím, ale ten nechutný, ale ty zombíci zasraný. Kundovala asi jak, vole. Tak zombí, vole. Ty debile. To je vůl. Mačkám jak zbesilej, vole, čumí. Kolo se za zvuky, to jako dělá ta puška, jo. To je dobrý. Počkej. To jako fakt dělá ta puška, jo. Ty vole, fakt že jo. Tak to je luxusní, ty vole. No, ty vole, já jsem si ji strkal někam. Chápete to, že já jsem to dával do batěhu, tu zbraně? A přitom jsem ji mohl mít na sobě. Já to prostě už nevím, vidíte to? Nevidíte, jaká jsem piča. Opravdu, ale. To je hrozný, vole, úplně. Úplně je to strašný, strašný, strašný. Já taky musím ještě jako každý rok nahrát to vánoční přání, to jsem ještě ani jednou nevynechal. Že bych to nerad vynechal tenhle rok.
Ještě bych, já jsem to už žádal dřív, nebo přes Pavla teda, kdyby měl někdo nějaký zajímavý videa z Dejzíčka, tak určitě mi to můžete poslat. Já to pak nějak třeba okomentuju. Jo, prostě klidně jenom nějaký killy, to je úplně jedno. S nějakým popisem nejlíp, já vás samozřejmě uvedu jako autora, to se nebojte. Já nemám potřebu někomu krást videa. A myslel jsem, že by to mohlo být zajímavý. Takže kdybyste chtěli, jako nikoho nenutím, ale kdybyste chtěli, tak rukavičky. Tak si myslím, že by to taky mohlo být jako zajímavá změna, než furt jenom čumět na mě, jak hraju. Tady to je boží, ty vole. Fakt ty zvuky mi tady vylepšily, ty vole. Kdyby ta hra nepadala ještě, ty vole. Tady taky nic není. No a rýmičku mám, no. Co si budem povídat? Zkusím ještě pistole se vystřelit, ty vole. A to zkusím, ježiš, co se může stát, vole. Ježíš bouchačky. Ale jak se netrefím, ty vole. Já se nezadržet dech. Teď mu střílím na hlavu. Máš. Tak z pistole to šlo. Ty pečo, vole. Moc. Hej. Přepni na tu trojku. Au, kurva, to je debil, jebej se. Pavác. To je Dean Hall, vole. Počo, vole, tvoje hra je sračka, vole. Ne, není. To je, vole, od boku. Jako bůh, vole. Jako bůh. Čus, ty vole. To ještě doběhneme na základnu. Která tady někde má být, ty vole, kde to je? Někde tamhle. A běhneme. A tam se zase rozloučíme, já se mrknu, kolik to má minut. A zase před Vánocema, tak bych to mohl udělat trochu delší, no. Až třeba k tomu zelenu doběhnout, no, to bych možná mohl pro vás udělat. Za to, jak jste na mě vyhodný, tak já se mrknu, tady se schovám do keře, mrknu se, kolik to má minut a domluvíme se. No. Má to 27 minut. To je tak na hraně. Ale ještě spolu proběhneme tady tu militárku, já doufám, že tam nechcípnu. Já se pak nasměru na zeleno, ty vole, vůbec teda to se budu muset podívat pomalu na mapu, ty vole. Protože to vůbec netuším. Jo, asi jo. Tam je vlastně to. Tam je vlastně vysílat, že jo, vidět. Jsem nějaký to Daisy Central Pro, tyhle jsem si dokonce koupil. Takže, to se instalnu znova, vole, tu mapu. To jsem kdysi používal, tyhle, na začátku někdy. Tyhle, já nechci běžet někam do řitě, ale já vím, že to bylo. Tyhle, to bude spíš tudy. To jsem měl vždycky problém, když jsem běžel tady z té strany, ty vole. No jsem zvědavej, ty vole, až dojde nějakou střelbu, ty vole. Až dojde nějakou střelbu, jak já to... Tak já se trefím na někoho. Kurva, kde jsou ty náboje, to jsem tam všechny vymrdal, ty pičo, aha. To mi sere, ale ty vole. Když to máš tady, tak jak se nabíjí? R-kem? F-kem? F-kem. Ještě nějaký maskáčový baťo by to chtělo. To je prostě nejlepší, jestli to mít tu svoji postavičku, než vlastně nějaká se mě zabije, ty vole. To je takový milý, no. Vím, že tady se to zvrhlo v hrozný prostě hunt jako lidí, jo. Já jsem i měl takovou ideu, že existuje jakási záchranná grupa lidí, ale oni tam prostě nechtějí přijmout, jsem měl přihlášku už jak dlouho, nebo jsem to udělal špatně. A oni vždycky někdo napíše, že mám zlomenou nohu, a vy tam prostě přijdete a pomůžete mu. Takovou ideu, jakoby, prostě udělat v českých
českých těch, no. Vlastně ČSR by se stalo takovým pomocníkem, aby to mělo nějaký jakoby jiný smysl než to zabíjení, tyhle, protože to přece jenom nemíří to někoho zastřelit, když se vám to povede. Tyhle, to je škrábnutý monitor. Když se vám to... A ah, dobrý, to je zašviněný. Zašviněný. Když umíte aspoň trochu střílet, tak a máte štěstí, tak to prostě umí každý, ale někomu pomoct, to my jsme taky teda párkrát udělali. To je těžší, no. Někomu pomáhat. Víme, přiznejme si to, kolikrát jste kdo komu pomohli, kdo to hrajete a kolikrát jste kdo koho zabili. Já si myslím, že takhle, když je víc lidí jako bylo nás, tak se to prostě zvrhlo vždycky v zabíjení strašný. A i přesto, že třeba bezbraní jsme nestříleli. To je jedno, prostě takovouhle ideu, kdyby to se mnou někdo sdílel, aspoň 2-3 lidi by měli podobný nápad. Nebo by si mysleli, že je to dobrý nápad, tak bychom se mohli domluvit a zkusit něco společně založit. Ale musí to být lidi, co prostě by byli aktivní, jo? Protože já už, jak nejsem tolik aktivní, tak já bych to zkusil potahat přes svoje jméno samozřejmě a to bych potřeboval nějaký aktivní lídry, že jo, k tomu, kteří by to ostřešovali. A tím pádem, ty vole, bychom možná mohli zase obnovit ČSR přihlášky, co, ty vole, no, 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 no. Vole, tady ten konťák tady taky nebyl. Zombík. Škoda, že ty zombíky nemůžete to obrat toto oblečení, no. Ty vole. Ty pičo, jsem se vám posel. Hlavně se ho nějak ucejtí, jo. Kuk. Já zkusím na něj pomalu. Tak, já musím teďka něco... Na chvilku se musím odskočit. Ale hnedka budu pokračovat. Respektive, nebo víte co, já tady dolutím a odskočím se až potom. Tady zombíka znovu se na chvilku přerušit. Vole, kurva, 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 tady se mi to vůbec nelíbí. Aaaa, to se nebo utíkej, ne? Vůbec neběhá, vole, týpek. Už krvácím. Já tady povraždím, když krvácím, co nejvíc. Co to slepice, proč se vyplašilo, co? Mám, že vyplašili ty zombíci, vole, tu slepici. To nejhorší, že prostě vám říkám, že na mě někdo naběhne a já s tím prostě vůbec nic neudělám. Hele, ty vole, bomba, baťoch. Kurva, ten je velký. Tam všechno přeházíme. A já si myslím, že tím tady můj dnešní loot skončí. Že já jsem na tom docela dobře. A už se trochu bojím. Ty vole, já budu tak nasraný, až o to přijdu. Už se mi to fakt líbí ty věci. Tyhle ta slepice, jak se tam plaší, vole, to mi úplně nedělá dobře v kalhotech, tyhle ten zvuk. Tohle, tohle to se vezmu taky. Až ty piča, dobře. Co to bylo, co to bylo? To byl nějaký osmičkový skoup, ne? Tak to beru. Přesto bych mohl čumět totiž. Co pak to je tady? Ty vole. AK-74. Nemám žádný tolik shitu. To nepoberu, vole. Ale hovno, jen to do ruky, vole. Sardinky, ha, to máš světlík na pravdu. Ten ví, ten kluk. Dobře, já odsaď vypadnu. Tam musím něco pořešit a pak se vám ještě přihlásím.
Nalucený se, slušně jsme nalucený. Dost dobrý. Jsem si měl dát jako ten. Jsem si měl dát jako úkol, vole, nalutit se jako prase, vole. Modrou helmu jsem tam samozřejmě viděl, ale to brát nebudu, protože modrá helma, come on, ty vole. Ty vole, jsou všude, vole, ty zombíci zasraný. Tak, over and out. Tak jsem zpět, doufám, že žiju. Vole, s těma dvou maganama, ty vole. To jsem jiný frajer. Tak kdyby, dobře, kdyby někdo chtěl zbraň. A teď já už nevím, jestli to na válce ještě stihnu. Tak po Vánoci, kdyby někdo chtěl povánoční dárek. Originální zbraň od Johna, tak jestli ještě budu žít. Jestli moje postava bude žít. To je ten krásný kalach s 18 symbolickýma nábojema, je tady pro vás připravený. A cože, o, pojď, ty vole. No je. PSOčkem, ty vole, pristínovým, vole. Nebo ne? Pristínový PSO, 1-1 scope. Pičo. To musím vyfotit prostě. No my prostě teďka poběžíme na to zlado, no. Tak já to zapíchnu někde u vysílače. A tam skončí dnešní díl. Protože náš čas se nachýlil a nemůžeme spolu být pořád. Prostě to nejde. A ještě musím navíc nahrát to vánoční přání. Nic, asi se vám přihlásím až od věže, ale na věž určitě nepůjdu. Ty vole, no asi budu muset, vole. Zvodci. Tohle jsem nějaký zase kde dneska, ale pavác. Tohle nevím, ale já už nic mám, nevím. Sekerou chtějí hrozně moc, ty bude voci, prej. Pavác, ty piče. Krav. Sekerou myslím, že bych byl na to. Piče, vole, pořád slyším na pomoc. Piče, au, kurva. Si nechám, ty vole, bleeding. Myslím, že umřu. Myslím, že zemřu. Myslím, že určitě zemřu. Ty vole, ty mě úplně dostrali ze všech stran, ale. Moc. Došli náboje. Ale smeč se, jak už nebude útočit. Ty pičo, vole. Takové vlci mě napadly a ale jsem zemřel. Zkusím vlka rozřezat, vole. Vypadá to, že to nejde. To je dobře, no, všechny náboje v prdeli, jo, jde to. Čus, vlku. Já jsem taky velký chtěl potkat, ale ne takhle. Všechny náboje v kundě. Jo. Steak? Tak mé setkání s vlky dopadlo dost tragicky. Přesně jak jsem říkal, no já nic netrefím a tak to i dopadlo.
Potřebuji oheň. Ještě jsem musel zahodit, takže kalacha už neudám. Bohužel. Ten už nebude. Tyhle ty mi dali. Krámo, dobře. Dobře se mnou vyjebali. A ještě jeden útek navíc. No tak. Myslím si, že dnešní díl můžu úplně v klidu ukončit a zjistím, kde jsem. Protože teďka jsem se úplně ztratil, jak jsem bojoval s těmi vlkama samozřejmě. Úplně v prdeli, vidíte to? Já to říkal. Divím se, že jsem to přežil, tyhle. Johna vlci ještě nezabijou, ale teda dali mi teďka ještě jednu partičku potkat, tak jsem v prdeli. Tohle to vypadá jako zelenou. Chvilku jste ve videu mohli slyšet i mýho kamaráda. Takže od tímto zdravím. Nebudu ho jmenovat, aby neměl nějakou újmu. Tamhle vidím vysílač, ty vole. Kurva, úplně šedivě vidím. Ty vole. No ty vole. Nestíhám se divit. Nestíhám se divit, helmička. Jakou má barvu tady zhruba, ta helma? Po ní mi zrasili kolobrc, ty vole. No i tohle, vám tohle. Tohle no. Tak jo, já budu muset nabugovat jabka, ty vole. Ne, já airdrive jsem, bugovat jabka nemusím, já se musím napít. Ale nejde pumpa. Takže příště přežít setkání z vlky. Check. Splněno. Ty vole, tak to vám říkám, že tady to, když se vám stane, když jste po nějaký přestřelce, tak vám to úplně nepomůže, tohle to. Tak to se mi líbí, ty vole, teď už to fakt není hra pro sráče, ty vole. A já ten sráč jsem a ale jsem to nepřežil. Takže jo, do zlena jsme doběhli, příště budeme v tom pokračovat. Já vám děkuju, že jste byli se mnou. Děkuju, že mě podporujete. A doufám, že se uvidíme zase u dalšího dílu, který vyjde až někdy po novém roce. Protože teď už já se k tomu nedostanu. Budu mít spoustu teďka práce. Budu mít spoustu práce s Vánocem a všem okolo. Takže se nezlobte, doufám, že to pochopíte. A přežívejte setkání s vlky líp než John. Díky, díky, mějte se, ahoj.